Tak jo, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme tutoriál na full. A rovnou si můžete všimnout, že mám nový mikrofon, takže zvuk jde slyšet úplně nádherně. Slyšíte mě úplně jak v pohádce. Ale abych se k tomu vrátil, máme tady tutoriál na full. Hodně lidí se o to nepsalo a nikdo se o to nepsal, takže proto to udělám. Tak. Tohle byl, dámy a pánové, full. A to vás v dnešním díle naučím. Takže jako krok jedna k tomu, abyste se vůbec naučili full, tak potřebujete jednu věc. Tu nejzákladnější věc, a to je umět backflip. Tak. Takže, jak se naučíte tenhle backflip? Tak potom uděláte frontflip na záda. A proč si říkáte frontflip na záda, když to je full a je to vlastně rotace do zádu? To vám ukážu za chvilinku. Takže první, co uděláte, je frontflip na záda. Tak, jakmile jste naučíte frontflip na záda, tak potom ten frontflip na záda budete postupně otáčet. Takže začnete rovně, pak půjdete trošku do strany, víc do strany, víc do strany a pak až teprve za sebe. A to uděláte to, že uděláte front 180 jakoby za sebe. Což znamená, že uděláte tady to. Jo? Takže postupně, vlastně jak se dostanete tady k tomu triku, tak je to, že budete dělat postupně frontflip na záda. Potom uděláte frontflip do šikma. A postupně prostě budete toho házet do strany, až se dostanete do frontflipu 180. Potom, jak uděláte tady to, tak se to budete snažit ustát. Což znamená, že uděláte takhle frontflip do zádu, ale pokusíte se to ustát. Následně ukážu. Školak bum bum. Jakmile dáte tady to, já to udělám ještě jednou čistě. Jakmile se naučíte tady to, tak potom uděláte to samý, akorát layout. Tak. Potom, když se naučíte tady to layout, tak potom se musíte naučit jednu věc a to je švihat rukama. Spoustu lidí dělá to, že udělá jenom vlastně, že nešvihne, že švihá ramenama a to mi nechcem. Čím vlastně delší části ruky švihnete, tím víc toho pro vás bude benefitní. Což znamená, že když švihnete jenom takhle ramenem, tak to bude právě nejpomalejší rotace, co jste kdy viděli. Ale když pořádně švihnete až zápěstím, takhle pořádně, tak to bude ta nejrychlejší rotace a budete mít nejlepší full, který jste kdy mohli mít. Takže, co teďka uděláte, je to, že si připravíte ruce dolů a uděláte layout Arabian s tím, že ruce dole, švihnete nahoru a uděláte layout Arabian. Takhle. No a potom, co se naučíte tady to, tak už je jenom jednoduchý trik a to zkusit přetočit do 270. No. No a potom, už to jenom zkoušejte a budete mít full. Protože když to postupně budete otáčet o pár stupňů vždycky víc, tak se dostanete k tomu, že uděláte full. Tak. A to bylo, jak se naučit full. Tak. Tak jo, to bylo všechno. Jak se naučit full. Kdybyste ještě někdy chtěli vidět nějaký tutoriál ode mě, tak mi to napište do komentářů a vidíme se u dalšího videa ve středu.